Takže dobrý den ráno, anebo snad večer, moje jméno je AčQuest a já vás tady vítám u nové série, nové hororové série ze hry Amnesie The Machine for Pigs. Já už hodně dlouho Amnesii nenatáčel, ale to jsem natáčel pad do temnoty, ty Caspern Stories a takové ty. Ale tohle je reálná hra, nová hra, jako těžko říct 2013, ale nová jakože na mém kanále hra. Nová série s ní bude, protože Mafie neměla kdo ví jak velký úspěch. Já doufám, že hororovky chcete poměrně často, typek by tam furt píše, že chce Geometry Dash. Neboj se kámo, dočkáš se. Ale teď je tady Amnesie Machine for Pigs, trojna prasata. Mám to i s českým dubbingem od Phoenix Pro Dubbing. Začneme si novou hru a jdem na to. Každý díl bude mít tak plus, minus 20 minut, jo? Bo tady, toto není Mafie, tady ne, jsou kapitoly. Takže, to bude mít tak plus, minus. Nehrál jsem to, neviděl jsem na to žádný let's play. Kdo sám sebe promění ve zvíře? Zbavuje se bolestí člověčenství. Doktor Samuel Johnson. Hoši, já to hraju, vole, 20 sekund a už teď se bojím. Nestaš vám, že mi... Tatínku, prosím, nezabíjej mě. Ještě nějak červená obrazovka. Ne, dobré kam, to už stačí. Jo, social experiment. Další novinka, videa budou bez šumu, mám program Audacity. Ale to trochu možná nižší tuhle atmosféru, že? Já se nechci bát hoší. Snad nebudu litovat, že jsem se do tohohle pustil. OK, můžeme už se zvednout. Hýbu myši, ale reaguje to úplně minimálně. Vidíte? Takže... Můžu vstát? Prosím. A, lehni si ještě v podě. Jo, dobrý nadpis, jako v podě. Propracovaný proti padu do temnoty. Jako velký úspěch. Tak, vstavej. Zas byla noc, kámo, co? Ne, takže... Pojď, mám to na 120 fps, takže doufám, že se to nebude lagovat. Obraz. Pěkný. Kde se to tak může odehrávat? V jakém století? To je tak... 1750, 1800? Okej... Okay. Papír. Bible, super. Tak. 24. června 1899, dobře, sekl jsem se jenom 100 let. Ve snech vidím muže v jaguářích kůžích, ozdobeného peřím, vypadá jako skrvavený svatý. Co přišlo ze srdce, nás naplnilo, rozdrtilo veškeré zlo a nám dal svobodu. Pachnoucí žár džungle se zrcadlí kdesi za mým čelem. Buší mi ve spáncích, krev se mi vaří v hlavě. Jakoby tam bylo něco živého, krysa, odporná krysa, prokousávající se mozkem cestu ven do světa. Její nekonečný hlad neutiší ani Laudánům. To je ten Lektfarm z jedničky. Slyším děti, jak si hrají na půdě. A ten zvuk mě naplňuje hrůzou, nikoli láskou. Kde se tyto zoufalé myšlenky vzaly? Když ale stisknu tabulátor, tak nemůžu nic zobrazit ani tak. Nemáme žádnou lanternu, Fkem nic nejde. No takže prostě jdem někam pryč. No. Jo, hele.
Horečnatý sen. Probudil jsem se sám do stichlého domu. Nepřítomné hlasy hrajících si dětí. Bez nich si připadám jako v temné hrobce. Mě napadají. Ať započnu se stup do hlubin, kde přece nemůže být nic kromě mrtvých těl. Nevadí, děti volají, jim odpovím, najdu je v podě. Podě, kamo. Takže, nějaké děti. Máme nějaké děti. Dobře, co tady? Držel jsem tě za ruku a sledoval kaluš krve mezi tvýma nohama. Žila jsi akorát tak dlouho, abys viděla Edwina, ale Enocha už ne. Postarám se o ně, lásko, to ti slibuji. Takže jsme měli dvě děti a jedno z nich byl Edwin. Jož asi manželka umřela při porodu toho druhého dítěte, to jsem z toho tak pochopil, kamo, ale říkala si louže krve pod nohama. To vždy nemusí být, kamo, no, rozumím si, ženy. Samozřejmě. Dobře. Kromě, máme tam nějaké schody, ale tady je koupelna? Ej, no tak, to se mi nelíbí. Já jdu po těch schodech nahoru, jo? Tak. Jdeme pomalučku. To je. Hej, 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 nič, pojď sem. Jo, vidíš, jak jsem profesionální basketbalista? Pojď. No, v podě. Najde. O? Postel nějaká. Nic. Kamo, trpíme amnezii, to už mi ale došlo, jo. Co je? Jo, další poznámka. Jako batolata spávali na půdě, možná se tam schovávají i teď? Vzpomínám si, že jsem na tom trval, bylo to v půl cesty mezi mnou, ložnicí a pracovnou. Aha, na půdě? Půda! Já to dám zlý pana, jsem tvůj otec, ty zpratku malej. O, hej! Co to bylo? Co to k sakru bylo? To nejdu. Hej, nebylo to, ne, dobré. Prý zlý pan, co je tady? Tady je nějaká tajná cesta? Média, již ty seš těžký, kamo, zhubni. Edwinův a Enochův deník, jo, to jsou ty dvě děti. 11. října 1899. Tatínek povídá, že tenhle rok Vánoce nebudou, protože má moc práce. Chůva nás napadá, ať ho nerušíme. Nabádá, že má moc práce. Odchází do práce dřív, než nás chůva zbudí a vrací se často, až když spíme. Hej, už to bych, nechtěl bych. Našli jsme v zahradě ptáčka s polamaným křídlem. Ukázali jsme ho chůvěji, ale ta ho nazvala hnusnou věcí. Přetáhla ho válečkem na těsto? Říká, vadná je, ne? Když později všichni spali, slyšeli jsme ho dolů pohřbit. Na zahradě jsme slyšeli, jak kolem čenicha prase. Pak přišel tatínek a poslal nás okamžitě zpátky dovnitř. Po vzteky bez sebe, ale myslíme si, že opět plakal. Okej. Už tady vidím první prase. Prase v příběhu zakomponované. Co tady? Dětičky. Tady nic. Komponované první prase. O. Tajný vchod. Šepí tajný vchod. Kde? Je tudy! Napak. Okej, hoši. Neříkej. Pojď sem. Pojď tady. Tady pojď. Hež, a už si zjistíme, jak v Amnézi jedna, že to jsou zase nějaké halucinace. Super, jsme tady víc zabugli. O, tak, dobré. V pohodě. Co? To tady můžeme jít tež? Ne, můžeme, okej. V pohodě. Pojď. Co tady? Okno. Venku vypadá, že celkem, že není ani tma, ale tady je tma, takže... Těžko říct. Co je? Media. To je zase ty bušte, pojď. Pojď, já ti věříme, zhubneš. No, tak. V pohodě seš. Dětský pokojíček. Oni to jako, oni moc nevypadají ty děti, že by byli ve věku, kdyby leželi v takových postýlkách. Hleda, že bychom měli další děti? What the f? To má jdu pryč. To se mi nelíbí. Tohle myslím, se mi fakt nelíbí.
Kam půjdem? Půjdem tady, do vedlejší místnosti, to je lepší. Šuplíky se ale nedají otevírat. Židle. To je stará dobrá amnézie. To jo. Papír? Chcem papírek. 14. února 18. Ale jo, ale to už je trochu dřív, ne? Ano, řekl ti to ruiny znám. Byl to zanedbaný člověk, pachnoucí jakousi hnilobnou chorobou. Zachytil jsem jeho zvláštní pohled, jako by se velmi zajímal o to, jak jsem o nich dozvěděl a odolal jsem pokušení dát mu za jeho opovažlivost jednu za uši. Usmál se a sdělil mu, že se v naší rodině ne, knihovně nacházejí nejrůznější cestovatelské knihy. Tomu ten křupan samozřejmě nemohl rozumět, souhlasil ale, že nás povede. Řekl jsem dětem, že nás čeká neobyčejné dobrodružství. Pokud starý kámen skrývá ten peněžní poklad, jak předpovídám, bude to teprve první dobrodružství z noha. No, tak OK. Jak jdem pryč? Chci pryč prostě jako. P. No, tak jdem dolů. Co je? Ty máš zprávy, ty se přede mnou schováváš. Počím. Otevři ty dveře, ale takový. To jsou úplně ty samé dveře, jako z jedničky, jako spadu do temnoty, jako jsem jak zabezpečen, nebo tak něco. Na klavír? Umíte hrát na klavír, děti? Jožiš, vy umíte pěkně hrát na klavír. No to je moc milé od vás. Tak tady máme nějaký obraz George Washingtona. What? A tady máme něco? Žile, pojď sem, pomož mi. Tak. Jsem dvě nejádnou, jo? Máme nic, ne, ok. Tady ještě něco? Co to? Nebude vám vadit, když si to nahrají, vidíte? What? Vy máte jeden z těch báječných de Martin Velejových fonoautografů? Jistě, že nedrahý příteli. Navrhl jsem ho sám, pane profesore. Stejně jako všechno zde kolem. Na nejvíc užitečné. Chápete, doufám, proč mě ministerstvo posílá. Že mají jisté obavy. OK. Je to rok 2013, ale všimne, vidíte, že ty hrany nejsou úplně nejvíc doladěné. Ale jako designově pěkná hra. Já myslím, že Amnézie vždycky byla spíš... Okej, hoši. Okej, tak teď jsem se mírně, no fakt mírně polekal. Amnézie vždycky byla taková pěkná, pěkně zpracovaná designově hra. O, to jsou dveře a dnes tady udělat ještě něco jiného. Obraz padl. Jsou zabezpečené. Co to tady? O, karty. O, sedni si tady takhle, no to si sedni normálně. Já jdem rád, pojďte hoši. Kašla nějaké děti. Odbí se 12, že by třeba? Ok, zapřem za sebou. Nechci žádného bubáka. Kdy se odehrávala jednička? Tohle je 19, na konci 19. století se toto odehrává. Ale kdy se odehrávala jednička? Tak v 17. si typnu? Netuším, hoši. O. Hej, ty, já se leknu už i zvonku. Haló. Zácný plod olí opudzie, pomoz nám. Že? To je nějaká orlí orchidej. To je naše nějaká speciální přezdívka nebo je? Nechápem. O. Salon. Když jsme kdysi si uplakávali Lilinu smrt, nevím, jestli je to dcera nebo manželka. Pod zbraněmi, co nedokážu porazit anděli a vytrhnout jí z nebe zpátky na zem. Dívej se za obrazy Osvalde, když jsi sledoval při koupeli. Chlapci to tady nám museli najít a určitě se tam schovat, cože? Kamo, trochu uchyl, okej. Okay. Pojď už, pojď. Jo. Tak. Za obrazy, takže co za obrazy bude? Rum, tady máme vodku, nebo to má být, nebo je to buk? Co něco udělal? Asi ne. Větráčík, to už je moderní doba. Světýlko, my jsme nějaká bohatá rodina, že? No, v pohodě. Šidle, zbraň nějaká. Co to tu?
Co je? Aha. Takže to tu nebylo úplně omylem. Dobře, dobře. Really? Really, nigga? Jo, tak ty na mě. Tak to jo. V pohodě, ne? Haló? Tak jo, doprava nebo leva? Půjdem, doprava. Hej, hej, hej! To je moje dcera. Ty tu vypadá dcera, ne? Říkaj mi, že je to synek. Hoši, to je obraz. My jsme špehovali, nebo někdo špehoval někoho. Byli jsme to my, nebo nějaký Oswald? Nevím. Za obraz takhle můžeme špehovat? Co to je? Hej, what? Zpomalilo se to dost. Jsou naši děti? No to asi ne. O. Že bychom měli tři děti? A jsem tam viděl jenom dvě postýlky. Jaký, že by umřel novou... ...počínající éra, tento věk rozumu. Osvícenství, no to vím, to se učím v dějepise. ...impérium, co čeká na vykrvení. Hej, what the fuck. OK, tak nevím, co to udělalo. Jo. OK, kdy jsem? Jo, takže přesto se teda vlastně posurovat nějak. Kámo! Tektonické desky se zase třepu někde dole. Zpomal, prosím tě, jo. Jdeš si prdel. My jsme vzali lanternu. Oj. Jsme tady v nějaké nové té, jak dlouho natáčíme. Mrkneme se, jak dlouho, nebo už já nevím. Já to ukončím pak nějak inteligentně. Ještě, kde, počkat. Hej, nejsme tam, kde jsme byli na začátku. What? Už to teď chvilku znělo jak nějaký zombie, okej. Okay. Erwin Fenoch, dnej 3. října 18, jo. Tatínek povídá, že už nesmíme hrát se zvířaty. Hrali jsme si zrovna schovávanou s kůkem. A on přišel a křičel na nás, zrovna když jsme se chtěli schovat za medvědem. Za mrzstvím tedy. Kůk říká, že to je kvůli zbraním, ale táta nás vždycky nechal leštit, takže proto být nemůže. V tom pokoji ale straší. V noci jsou tam za vitrínání slyšet duchové ve stěnách. Často se zlobí, nebo tak to aspoň zní, proto je asi někdy slyšíme chránit řetězy, chrastit řetězy a prskat dveřmi a dělat další takové věci. V tom pokoji se nám ale stejně nelíbí. To není dobrý. Máme amnezii, takže my nikdo, kdo teď tady je, vlastně neví, co se děje, kromě těch dětí asi. A ty děti... Poběž louda, ne? Teď jsem normálně, jak to šustil, si myslím, že normálně jde zombík, nebo... Hej, tam bylo! Pojď sem. Pojď kem. Okej. Okay. Ne, já půjdu prostě tam. Co to? Musím říct, můj milý pane, že vypadáte strašlivě. Ano, v Mexiku jsem se zřejmě musel něčím nakazit. Rozumím. To, čím jste si prošel, by slabší povahu zcela zlomila. Ale podívejte, co všechno jste dokázal. Vaše továrna, vaše charita. Je to div, co dokáže jeden jediný člověk. Vše se vyjasní, pane profesore. Začneme ale skleničkou. OK. Jdem se už hrát prostě jednou všechno říct. Platí to. Vaše obrazy. Zabarikátovat. Co je? Haló? Mandusi. Znáš mne? Mandusi? Kdo jsi? Kde jsou mé děti? Jsou uvězněné hluboko pod námi, Mandusi. Stroj se zasekl, je rozbitý a zaplavený. Nemohou ven, přepážky jsou protržené. Pomoz mi a já ti na oplátku pomohu je vysvobodit.
Musíš obnovit zásobování energií, vypustit vodu a spustit znovu motory. Kudy mám jít? Haló? Cože? Tak kudy teď? Já starý mrknu. Hej, tady to nějak nejde otevřít, to je noc, takže... A půjdu tady, ty nuše. To není moc příjemný zvuk, fakt ne. To zabíjí asi naši manželku, nebo... Co je? Kam si v pohodě? Jsi v pohodě, kamo. Prosím tě. Řekni, že jsi. Nějaké housle. Jdem tam úplně nakonec, prostě jednoduše. O, další dveře. No počkej, to jsou ty samé. Můžeme se tady nějak dostat přes toto? Tam jsou již dveře otevřené. Zatím. No. Já nevím, kolik natáčím už, ale už bych to tady ukončil. Pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud se vám video nelíbilo, dejte dislike. Napište mi do komentáře, jestli máte rádi Kinder Bueno. Pokud dáte 20 lajků tomuto videu, tak natáčím Amnesii Justin znovu, bez čumu. Já se s vámi prošekloučím, děkuji, že jste se na toto video podívali a prozatím čau.